Máme 6 hodin, ráno samozřejmě. No, už jedeme. Naše posádka, Kulich, Moky. No a vzadu sedí naše máma, ale ta nejde vidět, protože je tady tma. No, takže až někam zase dorazíme kousek blíž, tak se zase ozveme. No, tady je naše teda máma, no. Tady jde sama se na nás podívá, tak si rozbije puby. Jsme bude nějaká legrace. Tak čau. Čau, jsme tady zase. Hele, koukej. Takže tady máme Koňas, Voky, Carlos, micinky jsou připravený. No jo. Tady další holky. No jo, mamuti, ty to mají zase naladěný. No jo, Quad Extreme, ten zase jenom chlastá. Tady máme naše micinky. Kulich, Voky. Máš tu sušenku? Ty vole, jsem zapomněl. No taky musíš ji koupit na benzínku. Tak to ti já koupím tam teda. Prohrál sázku. Mám mi koupit sušenku, no, zatím nic, no. Tak snad budu mít, snad až dojedu, tak snad koupím nějakou sváču. Čau. Tady ještě máme Cecíčka. Taky to má naladěný jako blázen. Carlos. No jo, tady Cecík. No jo, už je to tady. Tady je celá ta chamrať. No jo, Quad XTP, vole, no to je otřes. Čau. Trošku tady boudíme. Za náma se udělal docela slušný řetěz. Nevím, jestli to... Všichni jedou za náma, takže když špatně odbočíme, tak nás asi utlučou. A pak zase bude taková. Takže zatím se loučíme. Už jede. Čau holky. No nazdar, tak jsme tady na těch závodech teda, jo. A už mě bolí teda pěkně břicho. No tak já nevím, no, tak já mám pro něho možná tu tatranku někde schovanou. No, dám si tatrančičku, připravím si micinku. Tak a teď to tady pomalinku takhle obejdeme, jo. Kluci, no jo. Obejdeme to tady a uvidíme, jak to dopadne. Takže trošku bláta tady je. No. No. A já to teď teda vezmu tu kameru a obejdu tady toto depo. Snad si něco natočí. Něco vám natočím, kluci, uvidíte. Tak jo.